Dneska si nastoupil po druhý za sebou za Volvec, jaký máš pocity? Jo, tak pocity jsou dobrý, no, akorát byly tam zbytečné chyby obránců, z toho jsme dostávali laciný góly. Takže jaký je tvoje hodnocení zápasu vlastně celkový? Tak jako na to, že jsme hráli proti ligovému týmu, tak to celkem jakože ušlo. Myslím si, že hráli dobře kluci, no akorát pak ty beci, no prostě tam chybí ten důraz těch beků. Proti Kadani to ale nevyšlo, tam si střídal, co tam bylo hlavně? No, proti Kadani, jak byla asi největší chyba, že jsme dali do branky nerozchytanýho golmana, který dostal rychlej gól v samostatném úniku a tomu pravděpodobně zmenšilo sebevědomí a dostal na to hned další 2 rychlý góly. Byl dneska nějaký rozdíl mezi zápasem Kadaní a Zendy, jako myslím motivačně nebo jako? Jo, tak to rozhodně, to byl velký rozdíl, bo nás přehrávali Kadaní. Jo, hodně Tady Dendy nás přehrávali hodně, ty si s náma hráli úplně, vole.